Ahoj děti, na straně 48, nadepsané D4, jsme už u čtvrtého cvičení. Tak prosím, přečtěte zadání. Přečetli jste, spočítej a napiš. Takže budeme počítat tyhle ty sloupečky. Tady vidím 6 plus 2 rovná se 16 plus 2. Vy už asi víte, kolik to je, ale stejně vám to ukážu na dopočítadle. Takže ten horní příklad byl 6 plus 2. Tak, jak to tady máme? Šestkový pásek a k tomu dvojkový pásek a Matýsek mě ukazuje, že je to 8. Tak, to můžu to tady napsat, rovná se 8 a Pásky si tady vydám, protože já mám v tom druhém příkladu počítat 16 plus 2. Takže co já jsem vlastně, jak já jsem ze šestky udělal 16? Tím, že jsem tam přidal desítku. Takže přidám desítkový pásek, přidám k tomu šestkový, takže mám 16 plus 2. Ale to se nerovná 8. Já tady mám tu desítku. To se rovná 18. Takže když budu počítat takovýhle příklad 16 plus 2, tak já si mohu říct, to je ta desítka na začátku a tenhle ten příklad já. Znám, nebudu říkat, že to je 6 plus 2 8, ale když píšu tu osmičku, tak už i hned říkám i s tou desítkou 18. 16 plus 2 rovná se pomaloučku 18. Tak, rozumíte? Zvládnete 6 plus 2 rovná se 8. 16 plus 2 rovná se. V duchu počítám a říkám i hned 18. Tak zvládněte úspěšně i ten zbytek. Dejte se do práce. Výborně, tak teďka společná kontrola. 8 plus 1 rovná se 9. Pozor, 18 plus 1 rovná se. 19. Počítali jste v hlavě a řekli jste to hned na jednou. Jo, a tohle je zajímavé. 7 plus 3 rovná se 10. A jak jste to provedli tady? Tak pojďme se vrátit k tomu do počítadlu. Tak tohle to smažeme, to nebudeme potřebovat. A cože to tam bylo? Bylo tam 7 Plus 3 rovná se. Tak to jsme řekli, že 7 plus 3 rovná se 10. Tak. Ale tam neměl, nemáte po tím jenom 7 plus 3, ale máte tady 17. Plus 3, takže výsledek už bude jiný, to zrovna smažu. Takže jak ze sedmičky udělám sedmnáctku, přidávám desítku, takže to máme sedmnáct plus 3. A pozor, ta jednička tam na začátku nebude, protože tady se také dokončila desítka. A ta desítka je už druhá. Takže to bude 20. 17 plus 3 rovná se 20. Takže se vrátíme a výsledek dopíšeme. Tak. A ještě poslední sloupeček. 5 plus 3 rovná se 8. 15 plus 3 rovná se 18. Ano ta desítka a to, a nebyl, nevznikla nám tady druhá desítka, na to si musíme dávat pozor, jako u tohohletoho sloupečku. Tak ještě, projdeme řešeníčko, kdyby náhodou jsme udělali chybu, 8, 18, 9, 19, 10, 20, 8, 18, výborně. Tak, co vy, rozumíte, dokážete si pomoci? Jestli ano, tak mám velkou radost.